V tomto videu si ukážeme, jak navařit držák plechů na fichtla. Tady to je takový vorvaný. To nejprve zbravasíme. Tak, teďka se to nabodujeme, tady ten krám, tak to je plus minus stejně, tak, perfekt, no. Trošku jsem tady vzal lanka, no, nevadí. Tak jsem tam nějak narval, to ještě přiděláme. No, tady to nevychází o ten štylník na karbecí. Tak snad nic nechytne. Tam nic je. Tak, máme menší problém. Tady to nepasuje. Taková fucha. No, to ještě nevím. Tak začal povolit trošku karbeca. Už to tam jde. Krása. To má být. To bude provizorně, ať to tady nahoře je rovně navařené. No, tak se uvidí. Tak, to je prasárna. Kurva, jsem se zavařil i matku. Ajajaj. Co s tím? Asi fiknout, no. Nejde nic. To už? No, tomu se doladí ještě. Zapatláme to barvou na parapety a hotovo. Prasárna. No jo. Tak. To je nádherná provizorní barva. To bude vypadat lépe. Možná to i nezrezne. Zložíme a je to trošičku mokré ještě, ale nevadí. Taky prasklý. No. Nevadí, se schová pod plech. Klasicky jsem zapomněl natočit konec, takže
knoflík už je tak nějak složený. Fitmenty, tyjo. A chce to ještě trošku poladit, ale nějak dobrý. Paráda.